Dobrý den, prosím, prosím. No já tady natáčím, jak porušujete dopravní předpisy. Pro vás neplatí zákaz zastavení. Některé ustanovení zákona neplatí. Prosím. Do policie při řešení přestupku má zkrátce některé ustanovení zákona. Ale já tady nevidím, že řešíte přestupek. Jsme řešili tady pána, který odjížděl. To jste neviděl. To jsem právě neviděl, že byste to nějak řešili. Já jsem viděl, že kolega vystoupil a šel dozadu, ne dopředu. Za tím pánem. Můžete mi ukázat číslo? Já jsem tam policejního prezidenta. 358-12. Tak. Jste velitel vozu, ne? Myslíte? No to tak bylo vždycky na vojně. Na vojně? Já si počkám na kolegu. Kde se na kolegu? A když to natáčí, tak nám natočte i tady to auto. To už jsem natočil právě, no. S tou žlutou čárou. Dobrý den, pane nadstrážmistře, vy nemusíte dodržovat dopravní předpisy. Haló, pane nadstrážmistře, pro vás neplatí zákaz zastavení. Můžete mi říct, jaký máte číslo? 30 57 42.